Piráti tady mluvili něco o mně. A já jsem zaznamenal, že Piráti, když vstupovali do politiky, tak hovořili o tom, že jsou čistí, že chtějí dělat novou politiku. Takže připomeňme si, co se provalilo. Piráti falšují podpisy na oficiálních dokumentech zasílaných na státní úřady. Bývalá místopředsedkyně Pirátů Ingrid Romancová zveřejnila, že poslanec Pirátů a současný místopředseda strany Jakub Michálek opakovaně falšoval její podpis na oficiálních dokumentech zasílaným na úřady, bez jejího vědomí. Romancová doslova veřejně napsala, cituji, po zvolení jsem zjistila, že si někdo pod mým jménem dopisuje z ministerství, s mým falešným podpisem. Michálek se přiznal, jakoby nic, že to dělá on a že je to prý v politických stranách běžná praxe, jsou to veřejné citáty, všichni si je dohledejte na internetu, a že je to prý v politických stranách běžná praxe, že zastupuje místopředsedu, jedná ho jménem a ulehčuje agendu. Tak jsem to přešla. Byť jsem to vnímala jako podvod a nikdy jsem se pořádně nedozvěděla, s kým si a o čem teda vlastně píšu a po jakých do informacích a jestli mě třeba náhodou někdo nezabije, protože známý z ministerstva spravedlnosti povídal, že za to, co u nich provádí, mě fakt může někdo chtít odstranit. Konec citátu tehdejší místopředsedkyně strany Pirátů Ingrid Romancové. Ale pojďme dál. Já jsem to nechtěl otvírat, ale jestli se někdo otírá o mě, tak si to pojďme říci a já to samozřejmě zveřejníme a vyzývám i všechny ostatní poslanecké strany, zveřejněte to, stáhněte si to a pojďme říct tedy, když Piráti nás tady osočují, co tedy ta pirátská strana. A já budu říkat jenom vaše citáty říkám. A pak můžeme pokračovat, já tady mám těch stran asi 10, bude to jenom na vás. Dále, jak všichni víme z veřejných zdrojů, tak pirátský politik a zastupitel na Praze 2 Jaroslav Němec promluvil o jiných skandálních věcech. Já cituji pouze vaše politiky. Jo, já necituji nikoho zvenčí. A říkal, mluvil o tom, co se děje v pirátské straně. Jelikož se na to prý už nemůže dívat. Z dokumentů, které má k dispozici, dle jeho slov vyplývá, že pražská pirátka zastupitelka a přítelkyně Jakuba Michálka, vynechám to, co se o ní psalo, Michaela Krauzová manipulovala výběrové řízení do dozorčí rady v obecním domě. Takže váš zastupitel Jaroslav Němec přímo vám říká, že vy jste ve vedení magistrátu manipulovali veřejné výběrové řízení do dozorčí rady v obecním domě. Pouze cituji, jo, jako pak se tady klidně si choďte na mikrofon, ale já cituji z toho, co říkají vaši členové pirátské strany. Jo, my na magistrát nejsme, takže to si vyřiďte sami. Možná Patrik Nacher by k tomu mohl něco dodat. Ten tam je a třeba to ví také, ale je za jinou stranu, pochopitelně. Potom, co tady máme? Vy jste říkali, že jste taková čistá strana, jak to všechno děláte dobře. Aha, nový europoslanec Pirátů, bývalý poslanec, ještě tady na něj pamatujeme, a člen nejužšího vedení Mikuláš Peksa veřejně přiznal, cituji, budu citovat. Ve sněmovně jsem stejně jen kvůli tomu, abych se dostal do europarlamentu. Konec citátu. Aha, tak to je ten pirátský styl politiky. Dále. Aha, tato slova potvrdil dokonce i místopředseda Pirátů a předseda jejich poslaneckého klubu Jakub Michálek, který řekl, a já jenom cituju. Takže cituju Jakuba Michálka, co řekl na tyto výroky toho Mikuláše Peksy. Takže cituju Jakuba Michálka. Podstata našeho sporu s Mikulášem Peksou spočívá v různém pohledu na smysl politické práce. S Mikulášem Peksou jsem spolupracoval ve sněmovně a když jsem mu tváří v tvář vytkl, že místo skutečného politického úsilí se jen schází z velvyslanci, řekl mi, že je ve sněmovně stejně jen kvůli tomu, aby se dostal do europarlamentu. Konec citátu. Takže to potvrdil ještě jednou i váš předseda poslaneckého klubu. Máme to dvakrát dokonce od vás. No jo, co se to tady děje? Protikorupční strana? Provalily se také vazby pirátských špiček na vedení společnosti JX Deco. Jejíž vrcholný manažer Tomáš Tenzer je souzen za korupci a manipulaci s veřejnými zakázkami na pražském magistrátu. Boj o koryta, umístěvání kamarádičku do dobře placených funkcí. Co to bylo za ty fotografie, co jsme viděli? Jak se partnerka předsedy pirátského klubu Jakuba Michálka se s ním setkávala a zapomněla to uvést do toho vašeho seznamu těch setkání. Takže vy tady šikanujete ostatní,
Že prý jsou tady, že, a tváříte se jako protikorupční. Nás ne, protože my nemáme ani jednoho obviněného, ani stíhaného poslance, ani nemáme žádného, ani zavřeného poslance. Já, ale tady pořád vyskakujete na mikrofon a přitom sama vaše předsedkyně Pirátského klubu na pražském magistrátu kvůli tomu rezignovala na tu funkci, takže uznala svou vinu samozřejmě. Tak se bez toho, aby to uváděla, tak se za zády scházela s člověkem, z firmy JX Deco, který je souzen pro korupci a manipulaci veřejných zakázky a neuvedla to vůbec na ten seznam. Takže vy jste normální politický podvodníci. Nic víc. Takže buď mlčte, takže když už říkáte, že máte nějaký protikorupční seznam, tak tam uvádějte všechno. A nejenom to, co se vám hodí. Ono to jde totiž ještě dál, protože ona se totiž scházela a jak to, že při těch komunálních volbách se dostali na slevu na reklamu ve volební kampani právě od té dceřiné společnosti jejich zdeko ve výši 60-75%. Přitom tato firma čelí podezření soudu z podezření u korupce. A dokonce jeden z jejich manažerů přitom na kandidáce Pirátů v Praze kandidoval, jak víme. Takže, vážení, jestli máte nějaké řeči na mě a na SPD, máte dost času jít teďka na mikrofon a vysvětlit všechny tyhle ty věci, o kterých jsem říkal jednu po druhém. Já ještě doplním to svoje vyjádření, protože vy jste měli heslo, jak jsme si tady popovídali o tom rozdělování korítek, které říkali vaši členové, že ovlivňujete veřejné výběrové řízení na pražském magistrátu a jak se scházíte s těmi lidmi obviněnými a souzenými za korupci. Já si vzpomínám na to vaše heslo. Pusťte nás na ně. Takže ovšem vaše voliči se mylně domnívali, že tím myslíte pusťte nás na skorumpované politiky. Nyní vidíme, že jste tím mysleli pusťte nás taky na koryta. Jo? Ale, jo, jinak ono totiž stejný skandál, že se to, mám na mysli to setkání s tím manažerem firmy JX Deco, Tomášem Tenzerem, souzenými za korupční jednání a manipulace s veřejnými zakázkami. No, ono se totiž to, že to, jste to neuváděli na ten váš protikorupční seznam, ono se to netýkalo totiž pouze Michaely Krausové, vaší zastupitelky a přítelkyně předsedy poslaneckého klubu Jakuba Michálka. No, on totiž stejný skandál se totiž týká dalšího pirátského zastupitele, takže to není náhoda, to je váš systém. A týká se to také nově zvoleného předsedy pražských pirátských zastupitelů Viktora Mahryka, na kterého se totiž hned provalilo, když Michaela Krausová odstoupila a nastoupil tam Viktor Mahryk. Bohužel nesleduji až tak pražský magistrát, nevím, jestli je pořád, ale předpokládám, že tím zastupitelem je. A jinak se provalo, že se s tím Tenzerem rovněž dvakrát sešel a opět to neuvedl do evidence schůzek lobistických kontaktů. Takže to je váš systém obelhávat voliče. Vy to jenom říkáte a pak to neuvádíte. Scházíte se s lidma obviněnýma a souzenýma za korupci a neuvádíte to do toho seznamu a jenom obelháváte vaše voliče. A samozřejmě do toho seznamu to napsal až pod tlakem, to všichni víme, jsou to veřejné informace, jelikož to na něj veřejně prasklo. To je styl vaší politiky. No a mimochodem, pojďme se podívat, jak by to dopadlo, kdyby Piráti byli ve vládě. No tak, vy jste teďka vlastně ve vedení jedné viditelné věci, což je pražský magistrát. Takže teď máme krizi, lidi potřebují peníze, práci a každá koruna je dobrá pro běžné, slušné a pracující lidi. No jo, ale cože se to tam odsouhlasuje za pirátského vedení? Praha podpořila částkou 120 tisíc korun festival s názvem Tvůrčí Afrika, aniž a ne všichni jsme Afričani. Tak to jsou teda opravdu priority. No, dále jste, teď trošku tedy vážněji, mimo jiné jste schválili, lidi nemají peníze, deficitní rozpočet a pražské zastupitelstvo pod vedením Pirátů schválilo individuální dotaci v hodnotě přes 5,1 milionu korun. Neziskové organizaci, která se stará o v úvozovkách integraci migrantů s názvem Integrační centrum Praha ICP.
Tak víme, co nás čeká, když vy byste byli u vlády, jaký jsou priority. Ale ono to nejsou jenom dvě věci, abyste neřekli, že je to náhoda. Vidíte, já vždycky uvádím třeba těch věcí víc, aby jsme to věděli podrobněji. No tak je tady, finančně podporujete 100 000 korun, jste odsouhlasili, Centrum queer paměti, které, a cituji z toho, co jste odsouhlasili, vytváří vysoce profesionální zázemí pro uchování kulturního dědictví pražské queer komunity. Takže čtu to, doufám, dobře, tu výslovnost. Jo? To jo, protože já se, pravda, příliš těchto tématech do hloubky neorientuji. No queer, to je taková ta, nebo taková ta, no. No. Tak. No tak mě to jako ne to, my jsme pro rovnost lidí, my nemáme problém, jo. Jenom říkám, jaké jsou priority. Jo, já jako nemám, jenom říkám, porovnejme priority, jo, já nemám nic proti nikomu, každý se nějak narodil, to je v pořádku, já mám taky šikmé oči, jako a nic s tím neudělám. Takže já jsem chtěl jenom, no, a teď zároveň, abych to uvedl do kontextu, proč o tom hovořím, takže tvůrčí Afrikané, všichni jsme Afričani, 120 tisíc a tak dále, ale zároveň, pod vedením Pirátů se zrušily speciální bezbariérové linky pro vozíckáře mezi Černým mostem a stanicí Florence. A už veřejně se proti tomu, jak víte, mnoho vozíckářů psalo, že jsou kvůli tomu v zoufalé situaci. Takže bezbariérová doprava pro vozíckáře, asi vám připadalo, že jich málo, protože ono se proti tomu veřejně ohradilo pár desítek vozíčkářů, ale oni za to nemůžou, že jsou tělesně postižení. Oni potřebují pomoct. Takže vy jim zrušíte linku H1, abych to upřesnil, o čem mluvím, a zároveň peníze dáváte na tyhle ty věci. Takže jako já vím, že tady projednáváme váš zákon na legalizaci drog, ale já se za sebe přiznám, že pro mě je mnohem důležitější, aby veřejné prostředky šly na zdravotně postižené spoluobčany, aby se nemanipulovala veřejná řízení například do vedení obecního domu v Praze, a aby se prostě byli v souladu s programem SPD, slušný a pracující člověk byl na prvním místě. Děkuju. Od pana poslance Třešňáka, prosím pana předsedajícího, padl dotaz. Zdali ta výběrová řízení do vedení obecního domu nebyla ta pirátská výběrová řízení. No tak to se, vážený pane poslanče, budete muset dohodnout mezi vámi Piráty, protože já jsem pouze citoval pirátského zastupitele a vašeho politika Jaroslava Němce, který je zastupitelem na Praze 2, který řekl veřejně, že už se na to nemůže dívat, protože pirátská zastupitelka a předsedkyně pirátského klubu magistrátu hlavního města Prahy Michála Krauzová manipulovala výběrové řízení do dozorčí rady v obecním domě. Tak se prosím dohodněte mezi vámi Piráty, kdo tedy manipuluje a nemanipuluje veřejné řízení, ale to, jaký způsob děláte veřejné řízení, to opravdu nevím. Takže já už na to ani nemůžu reagovat, to se musí dohodnout opravdu mezi vámi, kdo manipuluje nebo porušuje zákon nebo dělá nějaké protizákonné věci, či ne, já nevím. Já pouze cituji z veřejných zdrojů, co vy sami si posíláte veřejně různé zprávy. Já bych jenom byl rád, aby se nekradlo na pražském magistrátě, aby se tam řádně hospodařilo, ale říkám, že ty priority evidentně jsou trošku jiné, tak snad to bude všechno v pořádku.